Posloucháte podcast program HRování, který propojuje svět vývojářů a HRistů. Do podcastu si budeme zvát lidi aktivní ve vývojářské komunitě, jako jsou zakladatelé a mentoři z juniorních vývojářských komunit, speakři z oborových konferencí, HRisti a rekruteři specializující se na oblast IT. A dále uslyšíte příběhy začínajících programátorů. Podcastem vás provede Šárka Kousalová, HR manažerka ve firmě Motion Lab. A Vojta Mádr, CTO Motion Labu a spoluautor podcastu.cz Vítejte v úvodní epizodě našeho podcastu, my jsme právě zvolili takový zajímavý koncept, tak jsem tady já jako za tu technickou část a Šárka je tady za tu HR část, takže aby jsme měli pohledy a otázky z, vlastně z těch dvou stran a v rámci této nuté epizody bychom se vám představili a řekli nějakou svoji motivaci, proč tenhle podcast vlastně budeme dělat. Tak první musím dát přednost dávně. Tak Šári, jaká je tvoje motivace dělat v tento podcast? Já jsem se rozhodla dělat tento podcast, protože vlastně, když jsem se stala HR manažerkou v Motion Labu, tak jsem se začala setkávat v poměrně velkém množství, hlavně s vývojáři, protože prostě jsme IT startup, to znamená, nabírali jsme hodně vývojářů, především juniorních vývojářů. A díky tomu se nám povedlo dostávat do různých komunit, povedlo se nám se těmi vývojáři bavit o tom, co by chtěli, o tom, co očekávají, o tom, co, proč vlastně se tomu programování věnují a tak dále. Myslím si, že by to mohlo být zajímavé jak pro HRisty, tak pro ty vývojáře, protože vlastně jsme žádný podobný podcast Vojtu takový nenašli a když jsme se ptali jak HRistů, tak vývojářů, jestli by jim to třeba přišlo užitečný, tak jsme dostali velmi pozitivní odezvu. Takže to je moje hlavní motivace, proč teda já jsem chtěla začít dělat tenhle podcast s tebou, No a řekni mi ty, co byla nějaká tvoje hlavní motivace, proč se rozhodl do toho pustit. Tak já se tímhle tématem vývojářské komunitě a zabývám už hodně dlouho, já myslím, že asi od roku 2015, jsem poznal nějakého Richarda Fojtu, který momentálně provozuje DevOps Meetup, a dělali jsme nějaké první menší, větší meetupy, kdy ještě v DevOps tady nebylo tak populární, jak je teďka. Takže jsem tam potkával spoustu lidí a dostal se k spoustu konferencí. Následně jsem založil vlastní komunitu, která se zabývala technologií za Marin, kde jsme taky pořádali různé workshopy, meetupy a, a tak dále celá vlastně komunita se nakonec posunula do konference Days, která měla první ročník a možná bude i další, ale to o tom třeba někdy jindy. A v rámci všech aktivit, co jsem dělal, jsem pozkal spoustu zajímavých lidí, kteří všichni vlastně řeší velmi podobný problém a to je, jak oslovit vlastně vývojáře, jak se s nimi bavit. A ta velká motivace pro mě je jako zjistit ty všechny možnosti, které můžou ty lidi použít, aby jsme vlastně propojili ten svět, řekněme, těch firm a těch vývojářů. A já si myslím, že to je tak obrovské množství tohohle kontentu, který můžeme dělat, jak vývojáři vývojářům, tak firmy vývojářům, tak firmy, vývojářům, tak firmy firmám, <laughs> rekruteři rekruterům. A věřím, že tímhle pomůžeme, jak firmám najít třeba lidi zajímavý, tak juniorům najít ideální práci, a neposlední řadě je, že potkáme spoustu jako skvělých lidí, s kterými třeba navážíme do budoucna třeba nějaké skvělé kontakty. Mm -hmm. Určitě. Ještě mě napadá, že ono je to možná takové kliše občas, takže vlastně často se setkávám s tím, že HRisti buď sami říkají, nebo moji nějaký blízcí programátoři, který chodí po pohovorech, tak říkají, že vlastně ty HRisti s, tím, s nimi kolikrát nedokážou úplně komunikovat a že vlastně jsou to v úvozovkách takový nějaký dva odlišný světy, že jako je pravda samozřejmě, že ti rekruteři HRisti v mnohých případech, neříkám, že všichni, ale v mnohých případech, vlastně tomu programování úplně nějak dohloubky nerozumí, to znamená, většinou říkají nějaké obecné věci, kterým se jako snaží tu pozici nějakým způsobem představit, ale když se potom ten vývojář zeptá jako trošičku víc na detaily, který ho vlastně zajímají, tak už jsou tam trošičku ztracený, už vlastně nevědí přesně, jak s ním komunikovat, aby to pro něj bylo prostě dál zajímavý. A to je vlastně taky ještě jeden z těch dalších důvodů, proč, proč mi dávalo smysl s letím podcastem začít, aby jste se tady milí HRisté něco užitečného dozvěděli. A já zase promluvím trošku za developery, protože většinou, když na pohovoru první jde ten HRista nebo s nějakým developerem, tak aby jsme se dokázali nejlépe sladit. Já mám za sebou 100 plus pohovorů, jak Čárka taky už jich mnoho zažila a aby ty pohovory byly v podstatě skoro dokonalý, nikde nám nic nevadilo, tak si myslím, že tohle oblast je, která nás jako velmi zajímá a určitě se jí budeme tady velmi zaobírat. Samozřejmě s tím souvisí ještě další věc. My budeme určitě moc rádi, když samozřejmě nám dáte jakékoliv svoje feedbacky, ale budeme taky rádi, když se nám ozvou sami juniornější, seniornější vývojáři s nějakými jejich, dejme tomu, zkušenostmi z různých pohovorů, protože určitě bude zajímavý si to poslechnout. Pokud budete chtít, klidně, můžete do podcastu přijít, my vás rádi pozveme. A co, co lepšího si poslechnout, než opravdu ty opravdové příběhy vývojářů nechat si poradit. Jedno z oblastí, se taky chceme bavit, jsou konference, takže budeme si tady zvát i zástupce uh, lidí, kteří povrzují větší konference, aby nám řekli, jak se třeba si můžete ve své firmě založit takovou konferenci, nebo jak ji ještě lépe podpořit, třeba nějakou stávající. A ještě dále si budeme zvát různé lidi, kteří se zabývají uh, takzvaným developer relationship, oblastmi, kde, která komunikuje velmi úzce s vývojářem a když to vývojář není, tak i takové lidi si chceme zvát, kteří jsou velmi zajímaví a mají třeba k tomu jiný pohled, než třeba můžete mít vy, sluchači. Pokud byste vy sami měli nějaký návrh, koho byste třeba rádi v našem podcastu slyšeli, koho bychom mohli pozvat, tak určitě budeme rádi za jakékoliv typy. Dobře, tak plánujeme vycházet každých 14 dní a chtěli bychom se vyjít do plus minus 30 minut. Tak tím končí naše nultá epizoda. Děkujeme za jakýkoliv feedback, buď v podcastových aplikacích nebo na e-mailu infozavináčprogramhrování.cz a těšíme se na vás